Jmenuji se Tereza a jsem virtuální asistentka na Lix Univerzity. V tomto videu vám chci říct tři důvody, proč si vybrat Lix jako místo, které vás posune ve vaší profesní či akademické kariéře. Za prvé dnes se přihlásíte a zítra studujete. Celé studium probíhá online formou mikrolearningu, nejefektivnější formě vzdělávání pro dospělé zaměstnané studenty. Celé studium je intuitivní, abyste studovali tak, jak chcete a můžete. Studovat můžete z pohodlí domova, z kanceláře nebo třeba na cestách či dovolené. Studium za vás hradí profesní asociace International Career Advancement Network jako jeden z mnoha benefitů vašeho členství. Za druhé, dáváme si záležet na výběru lektorů a školitelů. Budou vás učit profesionálové, kteří jsou z více než 50 zemí světa. A když budete mít na lektory jakýkoliv dotaz, neváhejte se zeptat, jsou tu pro vás a vždy k dispozici. Za třetí, v rámci studia máte přístup k velkému množství studijních materiálů a zdrojů, jako jsou videa, webináře, e-booky nebo audiobooky. Pokud se chcete dozvědět více o dalších výhodách a možnostech studia na LIX University, prosím, naplánujte si konzultaci v termínu, který vám nejlépe vyhovuje na našich webových stránkách. Doufáme, že vám toto video pomohlo se rozhodnout pro studium na LIX University jako místa pro vaše vzdělávání. Již nyní se na vás těšíme.